Jdeme na večeři. A už mi to padá. Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a tady tohle video bude vlog ze štědrého dne. Nicméně já pro vás točím vlogmas teďka ten týden a budu ho pro vás dotáčet ještě zítra o víkendu, protože je fakt krátkej, ale z dneška vám udělám teda samostatný vlog, nicméně už je teda asi 11 hodin a já teďka teda budu vstávat. Jsem teda poslední, kdo teďka bude vstávat, protože všichni už jsou vzhůru a já úplně jako, já ještě ležím. Nicméně půjdu se teda nasnídat, udělám si zase tu horkou čokoládu vánoční, kterou jsem si dělala včera, uvidíte teda ve vlogmasu. Musím teda zabalit ještě nějaké dárky, ještě pro babičky musím zabalit. Je tam teda trošku poprašek sněhu. Jako není tam žádný jako extra sníh, ale nějaký popršek tam je. A chtěla jsem vám ještě takhle do vlogu poděkovat za všechny zprávy, veselé Vánoce a tak, protože mi jich přišlo fakt hrozně moc. A vám samozřejmě taky přeju krásné Vánoce, i když tento vlog uvidíte asi týden po Vánocích. Takže tak a já už konečně půjdu vstát. Spekla štěstí. Láska je to štěstí a to štěstí. Teda jsou 2 hodiny, my jsme teďka koukali na pohádky a prostě klasika o Vánocích. Nicméně je se do teďka namalovat, už jsem si dala teda make-up a teďka si dám teda řasinku. Půjdu teďka ještě dobalovat dárky. A potom se teda podívám na střih videa, ale jsou teda už 2 hodiny a za chvíli už prostě bude večer a já se furt nemůžu uvědomit, že prostě jsou Vánoce a prostě uvědomím si to až třeba za několik dní. Teďka teda zkouším novou řasinku od Dermacolu, protože jsem chtěla vyměnit, nebo jsem chtěla zkusit jiné značky, protože už asi půl roku používám tady tuhle řasinku od Essence, nemůžu si ji vynachvalit, fakt jsem vám ji doporučovala už několikrát, ale chtěla jsem už vyzkoušet nějaké jiné značky, takže jsem včera byla v drogerii s holkama a koupila jsem si tady tuhle řasinku, protože mě tam vyhovovala asi se všechny nejvíc, které tam měly mezi tím Dermacolem. Má teda takové štědečky, nebo takhle teda vypadá. Přemýšlela jsem, jestli si teda mám dát make-up, protože jsem úplně jako nechtěla to přehánět. Ale potom jsem si řekla, že jo, dám si ten make-up, když je ten štědrý den. Udělám si teda i stíny trošku červený, aby to bylo s takovou tou vánoční tématikou. Já se jenom tak jako mírně, nebudu to nějak moc přehánět. Ne! Já teď mám všude, já se teď docela třpitím. Super. Tak to nějak vypadá. Ta řasinka od Essence mi fakt vydržela celý den, takže tohle má teda dobrou výdrž. Když tak řeknu. A teď jsem zvědavá teda na to, jak dlouho vydrží. A teď se rovnou teda na... Ne, já jsem se teďka... Super. Já už se teda takhle namaluji i zrovna na tu večeři, na ten večer. To je celý takhle můj make-up. A už mi to padá. Tady tento lesk Nart je to teda z Avonu. A já ho teďka používám fakt každý den a je fakt skvělý. A já vlastně teďka budu mít oběd. A proč si dám ten lesk, když budu mít oběd? Tady pouštím písničky a jdu teda balit ty dárky. Už jsem teda dobalila všechny dárky a už to si půjdeme dávat pod stromek. Já nevím. Tady jenom ostatní dárku. Použili jsme teda asi 3 papíry balící. Takže tady máme jako 3 druhy.
už tady dáváme dárky a půjdeme se potom projít. Jdeme do lososa. Už tady máme takhle dárky a teď se půjdeme teda projít. To jsou teda jedny světýlka, potom tady jsou ještě takhle druhý světýlka. Potom tady mám ozdobený to má zrcadlo. Takže tak a potom jsou ještě na okně světýlka, takže to je úplně celý osvícený. A takhle to je úplně krásný. Jak se ten stromek úplně odráží do toho okna. Tak krásný. Všechno připravený, jdeme na večeři. Já jsem se teda oblíkla tady tento top. Vůbec jsem neviděla, co jsem teda obléct na tu večeři. Takže jsem se oblíkla top a mám teda tepláky, protože se mi nic jako nechtělo vymýšlet. Půjdeme teda na večeři a potom teda půjdeme ven na procházku. Už jsme tady zapal teda koledy. A už jsme tady se sestrou dali teda dárky, které jsou teda od nás. Proč to nejde? Už jde! Zazvoníme, dobrý, musí mít klíče. Jdeme se projít. Bože, kvítek vykvetlám, rádujme se. A to máme. Mám teďka spadla ten knihu. Jsem vysavá, jsem vysavá.